Na území Prahy 1 působí více než 60 spolků a právě těm v parku Kampa patřil 2. zářijový čtvrtek. Smyslem akce je poděkování, že lidé, kteří jsou v těch stáncích, jednou vyšli do svého okolí a začali přeměňovat své okolí z místa, kde se jenom přespává, na místo, kde se žije. A městská část a co volby, nevolby, už je to tradice, v podstatě si váží těchto aktivních lidí a proto jsme to tady organizovali. Akce se na Kampě zúčastnila celkem 35 spolků, třeba chlapecký pěvecký sbor. Tohle je spolek Brunsvík, který zaštiťuje chlapecký sbor Brunsvík, což je teda sbor samých kluků od 4 let, koncertní je teda asi od 7 do 17. Dneska jedna píseň bude z připraveného projektu keltských písní, který budeme mít v říjnu. Chlapecký spolek pravidelně zkouší v Praze na Poříčí a momentálně přijímá nové členy. Informace je možné vyhledat na webových stránkách www.brunsvik.eu. Mezi desítkami stánkařů pak návštěvníci mohli poznat také pražské včelaře. My jsme spolek Hradčanský včely, který vlastně fungujeme 11. rokem tady na levém břehu Vltavy. Čím se zabýváme? Ochranou životního prostředí, včelařením, děláme různé přednášky pro děti. Máme jako velmi úspěšný stánek, protože tam máme testy pro děti, co se týká včelaření a různých živočišných otázek. Příští akcí Prahy 1 bude Den seniorů. Ten se uskuteční opět v parku Kampa, a to už 1. října. Kristýna Svobodová, Televize Praha.